Takže ahoj lidi, já vás vítám u dnešního videa, no a co pak dnešní video bude? Dneska bych se tady chtěla promluvit o mojí sérii Legenda o mořských panách. Chtěla bych to tady pro jednou už ukončit, že tahle série je mrtvá, taky že už nikdy nevyjde. Takže prosím, nepište do komunity nebo na Instagram, jestli tuto sérii pořád natáčím, jestli je pořád ještě nějaký díl, který jsem nenatočila, jestli prostě natočím video o mořských panách. Nedávno jsem něco takového dávala do komunity, ale nakonec jsem to smazala, protože mi to nepřišlo úplně hezký, jak to tam bylo vyjádřený, prostě mi přišlo, že by to někoho mohlo urazit. Takže bych se tady s váma chtěla dneska promluvit prostě o téhle sérii a i proč jsem ji ukončila a jestli mám v plánu nějakou podobnou sérii třeba natáčet a tak. Já vím, že tahle série byla u vás hrozně oblíbená, ale u mě nejdřív taky. Když jsem si rozhodla vlastně natáčet, vůbec jsem nevěděla, že z toho bude někdy něco tak úspěšného. Tahle série vyšla před strašně dlouhou dobou a poslední dobou mi přijde, jako kdyby zase lidi začali nějak ožívat a nějak si na tuhle sérii začít víc vzpomínat, že mi teďko nějak častěji přicházejí komentáře do komunity a nebo na Instagram, jestli jej ještě natočím a jestli je třeba 9. díl série o mořských panách jako 2. série. 9. díl není, nebude, ale byl. Byl natočený, ale byl smazaný. Já už jsem se totiž myslela, že prostě lidi si uvědomili, že ta série už nebude, ale bohužel ne. Prostě jsou tady nejspíš nějaký lidé, kteří si myslí, že tahle série pořád žije. Já bych chtěla hrozně jakože dát i šanci jiným sériím, chtěla bych, abych tady rozjela víc takových populárnějších sérií, jako je Legenda o mořských panách, ale prostě lidi pořád chtějí legendu a já už ji ale točit nechci. Prosím, já nechci, abyste to brali nějak zle, já jsem strašně ráda, že vás ta série pořád baví, ale chtěla bych vám tady jednou opravdu říct, že tahle série už nevyjde a prosím, už mi o to nepište, protože prostě kdokoliv mi pořád píše o to, jestli natočím, tak tohohle člověka začnu blokovat, protože už mi to přijde skoro neskutečný, že lidi prostě někteří nechci mluvit ke všem, ano? Abych řekla pravdu, tak když jsem tuhle sérii začala natáčet, tak jsem si říkala, jo, tohle bude super a určitě to bude lidi bavit. Bavilo je to víc, než jsem si myslela, za což jsem teda moc ráda. A jakmile jsem tuhle sérii vlastně dotočila, tak jsem si řekla, natočím určitě druhou sérii, protože to mělo jako úspěch, ale třeba tak o půl roku, o rok později. Bohužel lidi do komentářů nepsali nic jiného, než to, že chtějí další sérii, jestli budou pokračovat, jestli budou filmy o mořských panách, jestli budou mořský pany pořád ve videích. Prostě mi přišlo, že lidi nedávali přednost žádným jiným videům, než byly mořský pany. Takže teda z donucení jsem se rozhodla, že začnu točit hned chvíli po tom, co jsem dotočila první sérii, druhou sérii. Ale to už jsem se teda do toho musela opravdu nutit a to tu celou dobu. Už mě to opravdu nebavilo. Chtěla jsem, aby ta série měla taky nějak 12-13 dílů, nebo já nevím, kolik vlastně měla první série. Ale nakonec to skončilo u 8, protože už toho bylo prostě moc. Takže doufám, že vlastně vám to příliš nevadí. A pokud ano, tak se za to omlouvám, ale já s tím nic nenadělám, protože tahle série už nikdy nevyjde. A nejspíš už se s tady těma postavami můžete na dobro rozloučit, protože myslím, že už ani jedna z těch postav nebude ve videích. A pokud ano, nebude se to týkat vůbec mořských panen. Takže to by bylo pro dnešní video všechno a zatím čau!